můj klub, že jo, tak tu musí hrát dobrá songa. To je Avicii. Já jsem ve svém klubu. To je Avicii, nejsi. Ten jsem v klubu. A mám tady toho Dixona. Já tu mám Avicii. Máš Avicii? Hmm. Já tu mám prázdno. Marta. Až na to, že já Avicii už nežije, ale mám ho tu. Je ho mrtvolu? Já mrtvolu, no. To jsem tak viděl, dělej. Taky o něm byl. Dělej. To mě nějak blbne grafická karta, kamaráde. To není legranda. Máš artefakty na obrazovce? Ne, občas jako tak obsává mi tady to slunku, jak si divně občas GTAčku. To umře za chvilku, to chcípne. Taky myslím právě, no. A napíšeš jenom chvíli. To jako ještě mohla vydržet nějaký ten rok. Jakou máš? 50 nějakou, nevím. NVD? Jo? Jak to poznám? Ne, tak. EBGA, takže NVIDIA, ano. Vzpomněl. To? EBGA, EVGA, to neznám. Ale to není, to nedělají, oni nedělají do NVIDIA. Dělají AMDčka. To je jedna NVIDIA. To moje je NVIDIA. Kde jste, kurva? Já myslím, že máš GTX Corp. Já nevím, co mám, vole, už to nesmím. Jak jste, teď si poslal tu invite, skoro, kurve, teď. Rok, vole. Kokot. Fakt myslím, že máš GeForce. Asi jo. Asi jo. Jakou máš grafickou kartu? Modrou. Zelenou. Já bílou. Bílo-černo. Na moje je, hele, já vidím jen, počkej, už to vidím, GeForce 1050 Ti. No, to, ne, to není zla. Mám lepší, ale to není zla. Mám lepší. další z Ostraváku hrozně machrujou a chlubí se. Počkej, hovno. Hard. Všecky negativní vlastnosti dávej Ostraváku. Hard, ale. Continue. Ty jsi svatoušek, že jo? Je tam hard. Ne, já jsem čurák a to je jedno. Ty jsi čurák. No to se do basy nechodí, vole. Zatím. A Mára je čurák a upír. Ne, Mára je upír. Ne, já nemůžu být čurák, když jsem upír. Můžeš být jenom jedno. Můžeš být ostravák, jo. Anebo čurák. Tak si vyber, vole. Jo, já myslím, že se tam to skončil nejlíp. Ne, já nechci být s tebou. Nesmahni. To je jedno, jaké si vezmeme auto, že jo? Jo. Jo. Stav si, že jo. Jo. Hedy to pláj. Jebem na to, jo. Jo. Jak tam mám to logo, ne, Lukášového, vole, toho crew. A přitom mě už nikdo není, jenom já. A jako, co, kam se nasedáš? Ono nechce, abych plnil sedmice, ale já jsem chtěl říct, že to neudělám, protože ho mám rád, ale tak... Veš trpět jako já. Proč tak já chtěl jít rychlejším autem, no. Jo, budeš se mnou, tady chtěl jít pomalu, ale sračce. Budeš trpět jako... Aha, já už ti rozumím. Bych chtěl nějaké nitro na to. Trip, skip a... Já jsem zapadl. Heist. Já jsem zapadl. Ambulance jede. Jo, jede pro něho, no. Ho naberem, ať trpí s náma. Je to dobrý, nepadl jsem do řeky. Ne, jsi tu mám, ale padáš do řeky. Nice. No, ten dopad teda jako ten dopad být byl nevypilovaný, to asi really nebude, no. To asi nebude platinum až. To mě mrzí. Budeš mít platinum, protože zabiješ nejvíc policajtů. Jo. Ale policajti přece ubírají na platině. Piču, já jsem zabil tolik policajtů teďka. To nebude platinum. To nebude, no, protože jsem tam nic neudělal, že jo? Když zabiješ půl, tak ti to... výšku. Tak ti to odebere skóre. Ne, ne. Jo. Pá? Ne. Já to nemůžu věřit. Jsi kaký kokor, vole.
A pak se divíš, že nevěřím, že říkám, že jsi lhář, vole, pro lhář. Ale já, ještě. Co to mluvíš, vole, si dělám prdeli, no. Co to mluvíš, se z toho sraská sračka? Co to mluvíš? Jo, to je vlastně pravda. Pravda. To je ta největší lež ostravácká, jo. Největší lež. V historii Ostravy, jo. Já tady čistím křižovatku. Kam jdeš, okay. Páro? Po křižovatce. Já jsem ti čistil křižovatku. Já jsem teda bez toho, bez zatáčky, křižovatky. Největší lež v historii Ostravy. Co je? What the fuck? Halo? Halo. No, halo. Proč to vyplo? Nevyplo. Mě to najednou odpojilo. Byl taky ten zvuk, to je zelená věc prostě. A někde... auto jelo... A jsi úplně někde jinde, ne? Jo, jsi úplně na druhé straně mapy. Já jsem dal trip skip, jak jsem to jako udělal? Dal oh shit! Ečko. Dal se Ečko. No nedal. Hmm. Tak no, zkontroluj dal. Mastermind. No nemohl jsem dát Ečko. Asi jo. No asi jo. Jak bych to jako udělal? Jsi na tom místě, kde máš být? Teď jsem jel autem. Jsi na tom místě, kde máš být? Nemohl jsem dát Ečko. Dej Ečko, ale už taky mě to nebaví. Jo, dej Ečko. Nejde, ne? Ne. No. No kurva, ale kurva, si to pojebe. Ale kurva, já jsem to animáčka, to Ečko, buď se hárat, vole, hro. Tak uvidíme, proseš, jestli se to zruší nebo ne. To je napsané na tom social clubu, ne? Někde? To bude tak. Napsané, až budu dát ten další heist. A já jo, si ale docela myslím, že by nám to napsalo, že se to jako zruší, kdyby se to zrušilo. Wow. Pičo, jste malem uklidil auto do nákladňáku, vole. Tak vyzkoušíme, no. Ano, ono by to mělo psát o tom social clubu, ne? Tak ono to, další setupky uvidíme. Patrik, ty neposlouchaj, já mu to říkám. Ale já jsem poslouchal, že to můžete aj na social clubu, ne snad. Co podíváš, no. Já musím mít ještě ten centimeter. Really? Tak to už pojedeš sám, ale. Já si prděl ze mě to auto? Proč? Ne, ty tam musíš být, víš? Tam musíš Ježíš. Být v autě. Ten centimetr si protrp sám, já tebe seru. Já ani ne, nemusel jít. Vrátit. Já jsem nemusel jet. Já jsem tam jenom musel čekat, hey. Patrik musel nastoupit. Já před ním aby tahle zbraň, vole. Ještě, že tam nebyl v tom checkpointu, já nevím před ním aby tahle zbraň. Ty vole. Já jsem měl brokovnici v ruce. So cool. Specto patronum. So cool. Jo, to normálně medici dělají. Crucio. Crucio. Crucio fixo. To je, já je zabijím kouzlo. A třetí jaký robí? Crucio fixo. Patrik je hajzl. Nice. Ne, to není nice, to není very nice. To je tady ta nejsadější kledba. Very nice. Very nice. A vodaky na Ostraváka na tebe, to je to. Krus, jo. A? Ty vole, kamo. Wingardium Leviosa. Zbraní zakázaný. Leviosa. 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 To bylo dobré akci. Bylo ale fakt dobré. To pičovinou. Týpek musel být hodně nadržený. Zná to virální videa, ta Hermiona tam jakoby, nebo cosplayerka na Hermionu tancuje strašně, jakoby vypadá to strašně světa. A taky dělá Leviosa. To je strašně vtipný, kámo. Je to Leviosa. It's Leviosa. Tam česky, že jo. Ron Weasley. No a oni jako na vzdou najednou, jak jsi začal střílet. Já? Ty jsi pičus. To není, to ne, to je fakt jako fake, jo, to není pravda. Jo, ty tady začal výbuchy. Proč to kazíš? A oni na sobě byli. To není pravda. Není. Proč není, to? Kecám. Ne, nedal trip skip, nepojebal to teďka, ne. A kdo tady lžije potom, vole? Že ty jsi z Ostravy, ty vole. No, on už se připravuje na Ostravu. No vidíš to, jak je to zlý, vole, byl jsem tam dvakrát, Máro, dvakrát, chápeš to? Já, a tam to nepotřetí, budu úplně stejný jako Patrik, vole. On se připravuje na tu Ostravu. Ty se svrkneš, ty vole, potřetí tam. A budeš žlutej ještě. To až po čtvrtý doufám, to jsem nepojedu radši po čtvrtý. Co připravuješ na to stěhování do Ostravy, no vidím. Stěhování v plném proudu. To bych dělal v Ostravě, já to nemám kamarády žádný, jenom radím. Co radím? To je žádný kamarád.
Kamarád jen tady, vole. A ještě by tam musela jít s tebou tvoje přítelkyně, že jo? To by šlo. A já třeba nějaký zdravé dílo, já tam absolutně nevím, vole. Absolutně tuším, tam někdo tam je, vole. Já jsem nic neviděl. Neznám to tam, vole, prostě úplně, bych tam byl vedle kámo. Bys to poznal, bys to poznal. Ten kouř je tak strašně na hovno. Já nevím, proč tam kouřit, ty kusy, nesmíte kouřit. Ale když jsme, oni nám řekli, jak jsme cool. Free a cool a in. No, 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 to říkal Lester. To je prostě free cool in. My ho posloucháme. My jdeme s trendama. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Wow. To se není ten, co? To už je asi starý. To je už starý, no. Post Malone, to je jeho nový album. Coast Malone? Jo. To nejvypadlý větší Malone na světě. Post Hot Malone. Malone, aha, já jsem znamenil Ghost Malone. No, Ghost Malone je nejpalivější melon na světě. Lol Malone, a může být palivej. Mar, ty jsi takový prolhanej člověk. Jste to nebyl jednou. Jednou jsi tam byl, vole, a je to všechno v prdeli s tebou už. Říkáte jednou. Pravý, jo. Já tam byl dvakrát, já můžu. Ne, já jsem nedal tripskip, vole. Ale to jsem ho nedal, nebo ne. Jsem vědom aspoň. Nejsem toho věd. To říká člověk, který lžije, vole. Nejsem se toho vědom? Já jsem si nejsem vědom toho, že jsem lhal, vole. To tady použiju, počkej, se hodí ještě. Nemusím zapsat. U soudu nejlépe někde. Tudu se nelže. To je protizákonný, Patriku. Já si nebyl vědom toho, že když někoho střelím do hlavy, že ho zabiju. Jsem to fakt nevěděl. Co to mohl tušit? Když to děláš dvakrát, nic se nestane. Teď už to vím a už se poučím. Budu mířit jenom do noh. Ať trpí víc. No, ať trpí víc. Ach jo, hoši. Patriku, tohle prosím tě nikam nedávají, protože... Jo, ne, to dám na Live Leak, to dám. Nebo na Pornhub. Bez musel dát na Deepnet nebo něco takovýho. A představ si, kdyby na Pornhubu byly stejný názvy jak na YouTubeu. Super stejný clickbait. to by byly videa, ty vole. Jaký jako clickbaity na YouTube? No tak jako máš tam clickbaity, že tam jsou nějaký věci jakoby, co jsou... sexuální. Že to jakoby moc zvětšujou to, co se tam stalo. Jo, jasně, jakože třeba madame mi vykouřila, natočil jsem to na kameru a přitom tam kouř třeba ségra, jako jo, nebo... Jo, jo. A stará, a ještě k tomu je stará. Přesně tak. Na tom Pornhubu by to bylo skvělé, no. Oni to prý uvažujou nad tím, že to udělají. Takovou službu. Tak infrastrukturu na to mají. Když už jsme u toho viděli se trailer na Tutu, Handjob Cabin. Cože? Neviděl. Co? To je nějaký horor, kde nějaký jo, viděl, zabíjí lidi tím, že dává ty, že jim honí, že honí. Ona je vyhoní k smrti. Jo. Cože? A pak, a poslední zůstane holka a ona jí, myslím, přiši pero. Takový ten film chci vidět. A to bude na Pornhubu, jo? Ne, ty vole, to je v kinech, ne? To je v kinech. 3D. 3D dokonce, ty jo. No, 4D bych bral. Jako, že by tam přišli nějaké borky a honili by ti tam, jo? Jo. Ty vole, takovej sen bych chtěl. No, tam bys ale nemohl jít z toho s mladou, ne? Asi. Tak říkám sen. Jo, sen, tak jako můžeš si to představit, bo. No já nevím, ona je žádlivka docela, čovoči. Žádlivá na sny, vole. Mně se zdálo, jak mi honila v kině nějaká borka. Cože? Cože? Tohle. To se trefí, neboj. A ty teď moje, Robe, teď moje znič, pojď. Narostuje, tě musím zničit. Ty jsi masochista, že jo? Ty to máš rád. Když někdo zničí auto. Dobrý. To byla opice? Ne, já jsem brzdy vrtulník hlasem. Ty máš opici jenom. Ne, to není opice, jo. To bylo. Co to bylo? To kurva bylo? Zařvala nějaká opice. To nebyla opice, jo. Opice. To nebyla opice. Co to bylo? To nebyla opice. To nebyla opice, to byl pták, vole.
To byla popice. Ty máš ptáka? Já jsem urazil ananas. Maharo. Tu není ananas. Zdraví se mnou. Tu není ananas. Jo, tady, a? Tepi. To byl ananas. Ha, ha, ha. Jo, kámo, pomsta je sladká. Ne, kyselá. Kyselá. Tak jo, tak kyselá. Sladko kyselá. Patriko. To je dobrá máčka z mekáče, no, sladko kyselá. That's about it.